Jmenuji se Vláďa Gryšl a hry dělám už téměř 20 let. Já jsem se hrama chtěl zabývat nejenom jako hráč, ale i z jiného úhlu pohledu už od dětství. Vlastně v rámci základní školy jsem začal vydávat časopis o hrách, který teda potom mě ředitelka zařízla. Ale furt mě zajímalo, jak hry vznikají, jaký jsou jak to vypadá vlastně za oponou toho vývoje her. A bavilo mě tvořit si vlastní levely. Tenkrát ještě nebyl žádný engine, který by byl volně dostupný, jako teďka třeba Unity, ale ve hrách, kde byl třeba editor map, pamatuju si třeba Stunts, závody aut, tak si dělat vlastní levely. A někdy kolem roku 97 si pamatuju, že jsem hrál hru, která mě hodně sformovala. Nejdřív to byla Might and Magic 6, teda, to bylo tuším 96. A v roce 97 jsem potom hrál Spellcross od slovenského studia Cauldron. Pamatuju si, že jsem tenkrát seděl takhle s kamarádem, my jsme to hrávali ve dvou, ne že by to byl co-op, ale tenkrát prostě jeden hrál, druhý na něj koukal. Jsem seděl s ním a říkal jsem, že bych chtěl dělat na pokračování Spellcrossu, že jednou na tom budu dělat. A to byl vlastně pro mě i takový drive, že jsem si prostě v tom roce 97 nebo 8 řekl, prostě budu dělat pokračování Spellcross. A v roce 2010 jsem začal dělat lead game designera v Cauldroně. Ale mezi tím samozřejmě byla dlouhá cesta, jak jsem se k tomu dostával a jak jsem si za tím cílem šel. Někdy na začátku 2000 jsme začali dělat freeware, což byl tenkrát vlastně jediná možnost, jak ty hry dostávat k hráčům, když si neměl zkušenosti, abys měl vydavatele, protože Steam a podobné platformy ještě nebyly. Tak jsme se začali učit u dělání freeware, používali jsme různé programovací jazyky, a většinou jsme to jakoby kódili a dělali dost od základu, nepoužívali jsme nějaký game editory. A to mě pomohlo v tom, že jsem se naučil dělat jak programování, ale i grafiku, 3D grafiku, nebo naučil. Osahal jsem si to a samozřejmě herní design, protože jsme byli malý studio, pár lidí, a tam každý dělal všechno v podstatě. Postupně jsme se začali vypracovávat, začali jsme dělat hry pro různé soutěže, pro zákazníky, zakázkové hry. A třeba pro Becherovku Game jsme dělali hry z těch českých, pro dánský studio Tonic Games a tak dále. Tímhletím jsme se dostali až k vydání naší komerční hry tenkrát. Tady pod českým vydavatelem nebo člověkem, který měl s vydáváním zkušenosti. Ta hra se jmenovala Hammer Combat. Od těchto jakoby zakázkových reklamních her jsem potom přišel k práci v profesionálních studiích, kde jsem se to chtěl naučit tak, jak to chodí jinde. Takže jsem pomáhal klukům z Rakingrass, pomáhal jsem tady vlastně v Kentaury
studiu pražským. To vedlo právě k tomu, že jsem se potom dostal do toho Caldronu. Historie Caldronu je dlouhá, jak říkám, v roce 1997 vydali Spellcross, což v té době vlastně byla první československá hra, která vyšla celosvětově pod vydavatelem SCI. Tam byl bohužel trošku nešťastný timing, kdy vlastně SCI vydávalo zároveň i Carmageddon a převážný fokus toho vydavatele byl na ten Carmageddon. Ale nehledě na to, Spellcross byla velmi, velmi pozitivně vnímaná hra. A jenom pro zajímavost, to byla velmi dlouhá hra, měla 100 levelů a vlastně, nebo přes 100 levelů tuším, a pro americký publikum se musela ta hra zkracovat, protože říkali, že to by žádný amík nedohrál, takže se asi třetina levelů vyhazovala. Ale každopádně vlastně tohleto odstartovalo dráhu Caldronu jako mezinárodně, nebo studia vydávající mezinárodní hry. Předtím vydali nějaké hry ještě lokální. Ale za mě Caldron a hlavně potom David Durčák, taky velmi dobrý kamarád, byli v tomhletom hodně vizionářský a věděli, že jít s velkým vydavatelem nebo jít s vydavatelem jim pomůže stát se studiem ne nějakého lokálního významu, ale studiem celosvětového významu. Takže vlastně Caldron potom dělal Chasera a Chaser byl vydaný přes THQ, ale v té době vlastně THQ zkrachovali. Zpětně zase byli rozjetý, ale v té době THQ zkrachovali a Caldron řešil, co dál, a vlastně se naskytla příležitost začít dělat pro Activision v Minnesotě, protože Activision měl dva hlavní směry. To byl Activision, který dělal ty primární velké tituly typu Call of Duty, a pak byl Activision Licensing, který dělal tituly, které byly vlastně na základě spolupráce s nějakou licencí, která třeba u těch loveckých her byla Cabela, což je velký vlastně výrobce americký, prodejce vybavení pro lovce, outdoorového vybavení a tak dále. Takže Caldron se dostal vlastně k Activisionu, pomohl k tomu Eddie Lee jako agent, který vlastně to zprostředkovával nebo pomáhal to zprostředkovat. A Caldron začal dělat hry typu Soldier of Fortune 3 a potom teda tyhle ty převážně licencované hry, které začaly, nebo kde třeba Big Game Hunter 2010 byl ohromný úspěch. A vlastně potom všechny ty lovecké hry v řadě byly velmi velký úspěch. Kromě toho jsme dělali třeba hru Cabela's Adventures Camp, což byla party hra pro pohybový zařízení. Tenkrát jsme dělali zároveň Víčko, PlayStation Move a Kinect, což málo kdo jiný si troufnul podle mě dělat u jedné hry všechny tyhle ty věci dohromady. Výhodou Caldronu taky byla vlastně in-house technologie, vlastní engine, kdy byli schopní, nebo kdy jsme byli schopní jít velmi rychle i na další platformy. Třeba když jsme dělali jednu z těch loveckých her, teď si nevzpomenu přesně, která to byla, tak vycházelo třeba Wii U a byli jsme schopní velmi rychle přejít na Wii U a udělat vlastně tu hru i pro tu novou platformu. Samozřejmě spolupráce, dlouhodobá spolupráce s vydavatelem může nést nějaký rizika, kdy ten tým se naškáluje a potom, pokud vydavatel už nemá možnost pracovat na další hře, například protože změní svoji vydavatelskou strategii, tak najednou máš studio s x desítkama lidí, 50, 100 lidí, který je velmi těžký utáhnout z vlastních zdrojů.
Což vlastně Ale Calderon vyřešil tenkrát velmi elegantně tím, že přešel pod Bohemia Interactive a teďka nedávno vstal z popela jako Nine Rocks Games, který byli okamžitě koupený přes THQ, čímž se ta historie s THQ takhle hezky uzavřela od Chasera až po koupení nového studia. Takže Calderon za mě bylo studio, který mě toho ohromně naučilo. Já jsem vlastně začínal nejdřív na pozici level designera nebo scripter level designer, kdy jsem si to chtěl šahat, chtěl jsem vytvořit nějaký level od začátku, vlastně pochopit ten engine, protože Calderon používal tenkrát svůj vlastní engine Cloak NT. A takže první hra, na který jsem dělal, jsem kolem designu, v podstatě jenom game designu, tam chodil. To byla hra Dangerous Hands 2011, ale už tam jsem měl možnost se zapojit do designových procesů, komunikovat přímo s lidmi z Activisionu, prezentovat jim svoje nápady. Další hru, což byl Cabela's Big Game Hunter 2012, už jsem dělal jako hlavní herní designer. Jsem vlastně vymýšlel a spolu s Activisionama formoval, o čem ta hra má být, co má přinést novýho tomu publiku. Je potřeba říct, že tohle to byly lovecké hry, což samozřejmě v českých nebo evropských teritoriích není považovaný za nějaký skvělý herní žánr nebo uznávaný, ale pro to americký publikum to bylo velmi zajímavý a povedlo se nám prodat milion a víc kopií řady z těch titulů. Takže jsem tam vedl design a do velké míry jsem fungoval i jako hlavní spojka mezi studiem Calderon, což byl exkluzivní vývojář Activisionu a samotným Activisionem. Potom, co jsem tam spolupracoval na 5 titulech, mimo jiný poslední titul, který považuji furt za výbornou loveckou hru, Cabela's Big Game Hunter Pro Hunts, tak jsem odešel a spolu s jedním kolegou Lukášem Labajem založil studio Fanturobots. Náš cíl tenkrát Fanturobots byl dělat, vlastně přinášet tu konzolovou experience po těch letech, co jsme věděli, jak dělat konzolové hry, velké hry, tak to přinášet na mobilní segment. A vlastně chtěli jsme, jako by to naše motto bylo Bring Console Experience to Mobiles. A měli jsme velmi slibně rozjetý projekt názvem Future Factory. To byl vlastně roguelike střílečka inspirovaná RUR Karla Čapka, vůbec tím světem dystopickým a tím jakoby retro sci-fi. Bohužel tam jsme měli problémy s investorem nebo s investicema. Nakonec těch peněz bylo výrazně méně, než kolik jsme potřebovali, na kolik jsme to na začátku napočítávali. Takže jsme se rozhodli tu hru zapauzovat. Musím říct, že když jsem se k ní teďka vracel vlastně po 5 letech od toho, co je zapauzovaná, co jsem si jí hrál, zkusmo na Switchi, na který jsme to převedli, tak je to pořád hra, co má opravdu potenciál. Je to i moje srdcovka, nejenom tím, že to bylo moje studio, ale dělali na ní třeba i lidi, co už ani nežijou a kvůli kterým bych to rád taky dodělal. Ale především je to hra, v který jsem nechal 3 roky svého života, a nejenom já, ale celý tým, nebo 2 a něco roku svého života. A je tam spoustu práce, dobrých nápadů. A právě platforma, jako je Switch, je pro ní ideální. Vlastně my jsme v té době nejvíc bojovali s tím, že to byla dual stick shooterovka a na těch touchscreenách to bylo pořád jakoby neoptimální, i když jsme strávili třeba 3 měsíce tvorbou ovládání a těch jakoby virtuálních joysticků a
bylo to nejlepší, co se na touchscreeny, nebo co jsem v té době na touchscreenách hrál v tomhletom segmentu, ale i tak to nebylo tak dobrý, jako samozřejmě na dual sticku, a v té době bylo 3DS-ko, který mělo jenom single stick, a potom byla PlayStation Vita, která už tenkrát neměla moc velkou hráčskou základnu. Takže potom, co jsme to zapouzovali, jsem se rozhodl chvíli vzdálit od herního vývoje a dělal jsem, nebo ne úplně vzdálit, ale nedělat samotné hry, a dělal jsem konzultanta pro gamifikace, pro různý i třeba velký firmy, banky a tak dále. A věnoval jsem se víc svojí rodině. Přestěhoval jsem se vlastně zpátky, přestěhovali jsme se ze Slovenska zpátky do Hradce Králové, odkud pocházím, a tak jsme se sklidnili. Zároveň teda to nebylo úplně tak, že bych nedělal vůbec hry, ale dal jsem dohromady malý tým, který dělal hru na Apple Watch. Chtěli jsme vyzkoušet tu platformu. Dobrý kamarád Lubor Kopecký přišel s nápadem na velmi zajímavou hru na Apple Watch a chtěli jsme vyzkoušet, jaký je potenciál tohoto toho trhu. Byla to textová hra, která byla spojená s americkýma volbama, kdysi jako kandidát na prezidenta vlastně procházel těma volbama. Tvoje asistentka ti posílala nějaký dotazy a ty těma svýma rozhodnutíma nebo odpověďma jsi vlastně jako ovlivňoval výsledek těch voleb, toho, jak tě ty lidi vnímají, svoji reputaci, množství vydělaných peněz a tak dále. To byl zajímavý počin, který jsme brali ale čistě jako věc, která je experimentální. A i když jsme měli pak dobrý hodnocení jako hra, tak to komerčně vlastně nefunguje jako platforma, což jsme ale tušili. Ale musím říct, že ten život mi samozřejmě chyběl, ten herní stres a ten pocit toho, že člověk něco buduje a tvoří něco smysluplného, velkého, mě vlastně začal scházet. A takže jednou, když jsem jel po dálnici z Prahy od nějakého klienta v roce 2016, autem, tak jsem přemýšlel, že bych zase rád dělal nějakou velkou hru, něco zapamatovatelného. A přemýšlel jsem o lidech, s kterýma jsem spolupracoval za ty léta, s kterýma jsem dělal, a jeden z lidí, s kterýma jsem dlouhou dobu byl úzce v kontaktu, byl Tim May, což je bývalý viceprezident Activisionu. A říkal jsem si, že s Timem bych nějakou hru s chutí udělal. A jak to tak funguje, tak asi za 10 minut mě psal Tim, s kterým jsme 3 roky nebyli v kontaktu, jestli bych mu nezavolal, že má nějaký projekt, na kterém by rád spolupracoval se mnou. Takže jsem si říkal díky, to hezky klaplo, tak jsem Timovi volal samozřejmě, a on odešel z Activisionu a rozjížděl vlastně malý indie tým, který už existoval další dobu, který se jmenoval Knapnok Games v Dánsku, v Kodani, tak ho chtěl transformovat do většího konzolového studia. A věděl, že s tím mám zkušenosti vlastně v rámci Cauldronu, v některých těch her jsem tam měl třeba 60 lidí v týmu, a to samozřejmě nebyla zdaleka jenom moje zásluha, ale musím nás pochválit za to, že jsme vlastně každou hru v rámci Cauldronu udělali vždycky včas. Vyšla včas a komerčně velmi dobře. A to je vlastně něco, co jsem přišel dělat do Dánska. V tom Dánsku to byla zajímavá situace, tam vlastně ty Dánové, bohužel, jak je to sociální stát hodně, tak ty hry jakoby nebrali s takovou prioritou jako my třeba. A takže jsme třeba jako potřebovali dodělat nějaký build, nějaký delivery, a Dánové se zvedli prostě v 3:30 s tím, že musí vyzvednout dítě ve školce, což
jsem jakoby s mentalitou tady naší nebo i americkou, s kterýma jsem dlouhou dobu spolupracoval, jako nebyl vlastně schopný překousnout. Takže jsem začal transformovat ten tým těch 15 lidí, ten indie tým, do jakoby profesionálního herního studia. Přejmenovali jsme to z Knapnok Games na Napnok Games, bez káčka. A vlastně rozloučil jsem se s nějakou částí z těch Dánů a začal jsem tam přivádět lidi z Čech, ze Slovenska, ale i z řady dalších států. Měli jsme asi 13 nebo 14 různých národností v tom týmu. A vlastně z toho týmu 15 lidí během roku a půl jsem to naškáloval na nějakých 70 lidí. V rámci toho jsme dělali jeden projekt, pomáhali se, ještě než jsem tam, nebo když jsem tam přicházel, tak se pomáhalo s jedním projektem pro Nintendo a pro jiný tým švédský, ale vlastně pak jsme rozjeli naše vlastní projekty a to byl Frantix, což byl jedna z vlajkových lodí Sony XDev pro takzvaný Playlink, což byla jejich vize, jak přivést víc casual hráče k konzolovému hraní. Spočíval v tom, že máš telefon a přes Wi-Fi s ním ovládáš věci, co se dějou na PlayStationu. Nemusíš mít gamepad, který samozřejmě pro řadu hráčů je jakoby blocker k tomu, aby začali hrát na konzoli. Frantix měl očekávání, které se povedlo naplnit. Sony říkali sami, že to byl pro ně jakoby jeden z nejhladších releaseů hry, co za posledních x let zažili. Byla to velmi cenná zkušenost, protože to byla zase jiná hra, jiný typ hry. Byla to party hra, mířila na dětský i na dospělý publikum. Snažili jsme se o hodně humoru, který dětem neublíží a dospělý pobaví, ale třeba Simpsonovi. A potom se to lokalizovalo do 24 různých jazyků, včetně třeba japonštiny, korejštiny a řady dalších. Takže to bylo ohromné množství práce, nejenom s tou hrou samotnou, ale i vlastně s tím researchem, co na těch mobilech je. Není možné dělat spoustu testování na hráčích, jak na to budou reagovat, jak budou schopni vůbec mobilem ovládat tu hru, až právě po vydávání, v celosvětový vydávání v řadě zemí. Potom jsem Sony úspěšně odprezentoval a prodal další titul s názvem Chim Party a vlastně funkční studio v té době opustil s tím, že se chci vrátit do Čech a chci se stát součástí něčeho, co bude i z části moje vlastní studio. Když jsem se vrátil do Čech, tak jsem hledal správné místo, kde bych byl schopný využít své zkušenosti. A začal jsem pracovat jako hlavní producent v Jeevě, kde jsme s Milošem Endrelem, věřím, taky spoustu věcí posunuli. A vlastně Jeeva tenkrát nastupovala jakoby ten trend toho, co jsem i z části dělal ve Fantu Robot, toho přinášet zážitek, nechci říct na úrovni konzolí, ale šťavnatější hry, které jsou i vizuálně bohatší, umějí pracovat s tímhle. Tam jsme rozjeli vlastně další projekt živě, který teďka už vyšel. Zároveň jsem zjistil, že to jakoby není úplný fit pro mě a že bych rád dělal něco jiného, spíš blíž těm klasickým konzolovým nebo PCčkovým hrám. A začal jsem tady, vlastně rozhodil jsem sítě, začali mě oslovovat i kluci, oslovili mě kluci z Beat Saberu, začal jsem pomáhat jim vlastně škálovat to studio a v rámci Game Developer Session tři roky dozadu jsem zároveň i hodnotil hry a mezi nimi viděl Lost Hero, která mě zaujala, viděl jsem ní velký potenciál. Na druhou stranu bylo vidět, že ta hra potřebuje producenta, který by ji usměrnil. Takže jsem se sešel i s Pavlem Strnadem z Gold Knights, s kterým jsme si velmi sedli, ať už po stránce lidský, tak i profesní. A začal jsem tady pomáhat vlastně v Gold Knights
nejdřív jakoby externí konzultant nebo interní konzultant, ale prostě vlastně jsem dělal 2 dny tady, 3 dny v Beat Games. Po čase už to nebylo možné vlastně takhle utáhnout, takže jsem se pak rozhodl, že Lost Hero potřebuje tu producentskou práci víc. Beat Saber už byl vydaný a velmi dobře rozjetý, takže tam to bylo spíš o tvorbě studia a mě samozřejmě baví tvořit studio, ale zároveň u toho mě baví tvořit i tu hru samotnou. Tak teď jsme se přesunuli trochu v čase. Jak vidíte, i ofisy se mírně změnily, i logo už máme vlastně finální. A teďka už věřím, i vy jste postřehli, že jsme s Golden Knights ohlásili spolupráci s Koch Media, respektive s jejich novým labelem. A bývalý Lost Hero, teďka Last Oricru, se stal jednou z vlajkových lodí tohohle nového labelu. Což je vyústění té naší spolupráce s Pavlem, 2,5 roční, kdy jsme vlastně přebudovali celou hru. Přebudovali studio z malého indie studia. Jsme společnýma silama vytvořili dvojáčkový studio, který je schopný tvořit hru, která může být i pro takhle významného publishera, jedna z vlajkových lodí. Jak sám Koch říkal, tahle hra v sobě snoubí šarm indie projektu s profesionalitou nebo zkušenostma velkých titulů. A moc rád bych, aby jsme se tady potkali zase příště i s Pavlem a mohli jsme vám říct něco víc o té cestě a o tom vlastně, co Last Oricru je a kam se to za tu dobu dostalo. Takže díky a já doufám, že za chvíli zase tady na stránkách Vision Game pokecáme o Last Oricru.